Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí David Korben. V předchozím druhém díle rozhovoru s bezpečnostním a vojenským analytikem Martinem Kollerem jsme si povídali o celé řadě vážných bezpečnostních témat. Například o hybridní válce, která je dnes skloňována každou chvíli s tím, že už se blíží, nebo dokonce, že už probíhá, a to i proti nám. Přičemž jednou z podstatných součástí takové hybridní války je také informační válka. O hybridní válce si můžeme myslet cokoliv, ale o tom, že žijeme v éře informační války, o tom už asi pochybuje jen málo kdo. Informační bitva o interpretaci řady událostí mezi Východem a Západem, mezi liberály a konzervativci, mezi tradicionalisty a progresivisty je na pořadu dne prakticky neustále. Nejedná se přitom pouze o to, jak některé informace interpretovat, ale čemu vůbec můžeme věřit. Protože všechny zúčastněné strany tvrdí, že na to, co hlásají, mají důkazy. Milí posluchači, dnes ve studiu přivítám vojenského analytika Martina Kollera. Přeji vám dobrý den. Já vám i všem posluchačům přeju dobrý den. My jsme utekli a nedokončili záležitost, kdy jsem říkala, na jedné straně stojí názory vás, generála Andora Šándora, Jana Schneidera, a na druhé straně stojí názory, říkejme, generálního štábu nebo oficiálních vojenských struktur, a ti říkají, že co se týká toho útoku chemickými zbraněmi, které měl Bašár Asad provést, takže to není poprvé, ale že nemůžeme odtajnit důkazy, abychom neohrozili své informační zdroje. Podle mého názoru, tam jsme stále u té základní otázky římského práva. Proč by to Bašár Asad dělal? Válka končí, teroristé jsou vyhnání víceméně, jsou před kapitulací, maximálně přijde o nějaké kousky území, také věnuje Turecku, dobře, vzal to Čer, dohodne se nakonec tedy o Golanských výšinách s Izraelem a hurá, může fungovat a bude mít svůj stát, jak už měl jeho otec. Nemá jediný důvod, já jsem dokonce se o tom bavil s kamarády ze Slovenska, ty na to řekli takový jedovatý vtip, že Bašár Asad přemýšlí o tom, jak by proti sobě poštval Západ, tak se rozhodne, že splinuje pár desítek lidí, kteří jsou rukojmími teroristů, aby teda ho mohli bombardovat. Prostě to je nesmysl. Já nevylučuji, že někdy v roce 2011, 12, 13, než se odevzdali chemické zbraně, že tam mohlo k nějakému zneužití chemických zbraní dojít. Ale v současné době to nemá hlavu a patu, nemá to důvod, a ve válce se nic neděje bez důvodu, zvláště ne tedy zabíjení a zvláště tak hloupým způsobem, protože nakonec kdo tam byl zasažen, nějací civilisti, co by tím asi syrská armáda získala, když oni ty civilisty přišli osvobodit od teroristů. Jak v této souvislosti vidíte vy americký zásah v Sýrii? Jako agresi. To je z hlediska mezinárodního práva jednoznačná agrese. A teď mi řekněte, promiňte, jednoznačná agrese. Je to jednoznačná agrese vůči Sýrii a Bašáru Asadovi, anebo přeneseně vůči Rusku? No, je to agrese proti Sýrii a Bašáru Asadovi, protože Spojené státy, Británie ani Francie nejsou ve válečném stavu ze Sýrií. Nemají tam svoje vojáky oficiálně a nebyli napadeni ze Sýrie. Takže oni nejsou objektí syrské agrese. Kromě toho, když se podíváme na chartu OSN, ta tam jednoznačně, podepsanou tedy ve Spojených státech v New Yorku, že v roce 1946, tak především druhý článek, tuším, mluví o tom, že teda je třeba zabránit metle války a tak dále, dá se to najít na internetu, já si to z hlavy nepamatuju, a protože tady mluvím z hlavy, tak to nemám ani v poznámkách, ale jednoznačně se mluví proti válce, proti zneužití války a proti vyhrožování silou. Totéž říká Washingtonská smlouva, která je tedy svými základními body smlouvou NATO. Ta vyloženě se odvolává na chartu OSN a mluví o tom, že by nemělo dojít k vyhrožování silou, zneužití síly a tak dále.
Když se podíváme na přístup Spojených států k Sýrii, vidíme přesný opak. Dlouhodobá, řekněme, angažovanost ve formě podpory teroristických skupin, protože jinak se ty skupiny nazvat nedají, dlouhodobá agresivní nepřátelská propaganda, obvinění, nepodložená obvinění, řekl bych přímo z různých porušování lidských práv, chemických útoků a tak dále. V praxi, když se podíváme na realitu bojiště syrského od roku 2011, tak první útok v Daraa připomínal do značné míry Majdan. Tam došlo k tomu, že někdo střílel do demonstrantů i zasahujících policistů. To vedlo k rozdmíchání nenávisti. Prakticky v ten samý den vypukla obrovská propagandistická kampaň na Facebooku proti Basharu Asadovi ze Spojených států. V průběhu několika hodin tam bylo několik milionů lidí na Facebooku, takto orientovaných. Takže je naprosto logické, že to byla už tehdy připravená akce. Nepopírám, že tam mohlo dojít k násilí, ovšem nikoliv tak ze strany armády Sýrie, ale z různých kmenových formací. Nakonec, když tedy přišel Islámský stát, An-Nusra a podobně, tak došlo k situaci, která je u nás prakticky neznámá. A to, že tito vlastně islámští teroristé z Islámského státu, neboli z velké části teda sunité z Iráku, museli pobíjet a věznit ty takzvané umírněné teroristy, protože ti se tam chovali jako vrazi, lupiči a násilníci. A tyto lumpy podporovali především Spojené státy, Turecko a Saúdská Arábie. Takže to je jasný akt agrese z hlediska mezinárodního práva. Qui bono. Promiňte, že to chci pořád tak explicitně, vím, že jste to naznačil nebo řekl, ale čeho tím, co jste teď popsal, Spojené státy dosáhly nebo dosáhnou? Spojené státy jako imperiální velmoc mají především zájem na absolutní kontrole zdrojů, transferu a obchodu s ropou a zemním plynem, což je tamní oblast. Dlouhodobě tam ztrácejí pozice, sice pomalu a ztrácejí. Za druhé, hlavním spojencem v prostoru je Saúdská Arábie, která je nepřátelská dlouhodobě k Sýrii. Dlouhodobým zájmem bylo odstranit syrský režim a hlavním důvodem z tohoto hlediska jsou peníze. Protože Bašar Asad tam v zásadě nikomu nevadí, to je podobný vládce jako ve všech ostatních zemích kolem, tu nesmíme na ně brát měřítka evropského typu, natož Evropské unie a lidských práv a podobně, která se stejně skoro nikde nedodržují. Zásadní problém vypukl ve chvíli, kdy se začal řešit plynovod přes Sýrii do Turecka a do Evropy. Jeden plynovod projektoval Irán, Katar a Sýrie pod názvem Islámský plynovod. Druhý měl jít ze Saúdské Arábie, druhý stát si nepamatuju, také přes Sýrii. Syřané dali přednost vzhledem k dobrým vztahům s Hizbaláhem, teda a s Iránem, iránskému řešení. A to byl kasus belli. Od té chvíle začalo nepřátelské tažení, protože iránský plynovod nebyl pod kontrolou Spojených států. A vy si myslíte, že Rusům v této oblasti o kontrolu nad plynovody, ropovody nejde? V podstatě ne, protože řada ropovodů, mimo jejich kontrolu, většina ropovodů jde z Alžírska. Vy jste řekl... Tam jdou čtyři, myslím. A vy jste pod Středozemním mořem. A řekl jste, že spojenci Američanů je Saúdská Arábie. Není to trochu silné tvrzení? Saúdská Arábie bez Spojených států nemůže existovat. Protože tamní režim nic neprodukuje. A kromě ropy? To není produkce, tu mají zadarmo, to nemusí vyrábět. Ale prodávají. Prodávají přes americké firmy. Já bych dodal, že většina exportů ze Saúdské Arábie dneska nejde do Spojených států navíc. Ale tady jde o to, že to jde přes americké firmy. Nejen. Ale hlavně. A Saudové mají navíc většinu svých peněz v Americe. A jejich armáda je vyzbrojená, kromě nějaké skupiny britských profesionálů, kteří oficiálně přestoupili na islám, je vyzbrojovaná ze Spojených států, je tam americká základna
a jejich režim, který o lidských právech nikdy ani neslyšel, o demokracii, prakticky to je režim na bodácích, a kdyby ztratili podporu Spojených států, tak se saúdský režim zhroutí, zvláště v současné době, kdy poklesla cena ropy a Saúdi nemají peníze. Výsledkem je třeba válka v Jemenu, která to je další nezákonná válka, de facto s americkou podporou. A tady vidíme, že stále jeden a ten týž problém. Americké impérium zasahuje tam, kde nemá co dělat. Jak je daleko ze Saúdské Arábie do Spojených států? To jsou tisíce kilometrů. Když se zamyslím nad tím, co jste teď říkal, tak se musím zeptat na to, jelikož já ty informace nemohu ověřit. Já skutečně všecko, co jste říkal, něco vím, něco jsem četla, něco jsem si ověřila, ale spoustu věcí si nemohu ověřit. Stejně, jako si nemohu ověřit to, co mi říkají zástupci generálního štábu. Jak si myslíte, že se tedy bude vyvíjet konflikt v Sýrii? Protože jsem četla váš názor, že situací, která se teď v Sýrii odehrává, si Amerika testuje, co ještě všecko si vůči Rusku může dovolit. Možná, že až se náš rozhovor, který přetáčíme, bude vysílat, tak už bude jasněji, ať už v jakémkoliv smyslu slova, ale jak to vidíte teď? Takhle, pokud se tedy dostaneme do aktuálního útoku zpátka na sobotu, tak tam... Myslíte dubnový útok? Samozřejmě. Zpátka na sobotu. Z 13. na 14. Ano. Když to upřesním, dubna. No, když se podíváme na tento útok, tak kolem něj je hromada mýtů. Když se na to podíváme zblízka, tak se tady objevují taková komická tvrzení, že ten útok byl vlastně domluvený jako bezzubý a podobně. Ale ona to nebude pravda. Tam žádná dohoda mezi Putinem a Trumpem není. To není možné, aby Trump a Putin se dohodli o tom, že Američané budou špatně střílet a Rusové nebudou střílet vůbec. To by se Trump doma zlikvidoval politicky. A ten takzvaný, jak jste říkal, Deep State by mu to odvedl tedy i z úroky. Situace je taková, že ten útok měl několik důvodů. Jak nakonec psal, myslím, že Washington Post, nebo které periodikum, tak, což také nemůžeme ověřit. Takže vlastně byly tři verze toho útoku. Jedna byla tedy jenom pouze na nějaké syrské výzkumné pracoviště a nějaké sklady chemických zbraní. Další tedy byl zaměřen na útok proti vůbec bojeschopnosti syrské armády a třetí měl tedy napadnout i ruské a iránské vojáky. Zase podle toho, co píše ve Washington Post, tak se proti tomu postavil především generál Mattis, což je teda bývalý generál Mattis, dneska sekretář obrany, nebo po česku by to byl ministr obrany. Já jsem se s ním setkal osobně, měl jsem s ním dlouhý rozhovor tady v Praze, to je starý profesionál, který myslí hlavou. Řeknu to úplně na rovinu. Je to sice loajální americký voják, což je naprosto v pořádku, ale je to prostě profesionál, který neblbne a nežije s ideologií. Takže Mattis údajně to tedy zastavil, protože Trump chtěl tu nejhorší verzi, která by vedla vypuknutí války, údajně. A to znamená, že se mělo jet podle scénáře 2 likvidace vlastně bojeschopnosti syrské armády. No a ta se evidentně nepodařila. Bylo vypuštěno nebo odhozeno 103 až 108 podle různých, nebo dokonce 110 kusů letecké a námořní munice, většinou tedy řízené střely s plochou dráhou letu neboli bezpilotní letouny BGM 109 Tomahawk v různých verzích, a druhou velkou skupinu tvořily vlastně obdobné konstrukce evropského typu, které Francouzi nazývají Scalp a Britové Storm Shadow, taky ve několika verzích byly použity. Kromě toho Američané schazovali ze strategických bombardérů B1 klouzavé bomby M36. Jestli tam byly použité nějaké jiné prostředky, není jasné, mluvilo se tam o nějakých raketách, nikdo je nespecifikoval. Každopádně tedy na cíl letělo přibližně 108 kusů této munice z větší vzdálenosti. No a proti nim bylo vypáleno, teda podle ruských zdrojů, 128 řízených střel syrské obrany. Bylo sestřeleno 1,70 nebo nedoletělo k cíli a bylo sestřeleno, abych to specifikoval přesně,
71 těchto letících prostředků. To je v podstatě skvělý výsledek. To je necelých 1,5 řízené střely na malý terč a musíme si připomenout, že za prvé se útočilo z několika různých míst, za druhé několika různými typy prostředků a všechny tyto prostředky, minimálně teda v koncové fázi letu, se pohybují v nízké letové hladině. Jsou malé, tudíž mají malý RCS, nebo když to řeknu jednoduše, malou radarovou odraznou plochu, mají velmi slabé vyzařování v oblasti infračerveného spektra a mají i malé rozměry jako takové a pohybují se v nízké letové hladině. To znesnadňuje pozici protiletecké obrany, protože vlastně můžou být detekovány relativně pozdě. To znamená, že se musí zaměřit a zasáhnout v poměrně krátkém čase. Patrně si hranům pomohly teda ruské letouny průzkumné nebo elektronické oboje, jak je nazveme, B-50, které možná jim pomohly upřesnit náletové směry. Ale každopádně není pravda, že ty útoky byly vedeny pouze na 3 cíle. Dokazují to jak videa, kde tedy došlo k boji, tak i prostory, kde tedy ty řízené střely popadaly. A oni popadali v mnoha případech před syrskými leteckými i jinými základnami. Navíc teda ta slavná chemická pracoviště, to asi potvrdilo více zdrojů, tak jedno z nich byla prázdná budova, která byla určena k demolici a měli si tam údajně tady stavět bytovky. Co bude následovat tady po tomto? Dá se to odhadnout? No, co bude následovat? Situace je jednoduchá. Spojené státy nemohou ustoupit, protože utrpěli pohanu. Jejich útok v podstatě byl směšný, když to řeknu na rovinu. Ale byl hodnocen, výsledek je zoufalý. Byl hodnocen, že nedošlo ke ztrátě na civilních životech. No, ale to je chyba. Pobytí nepřátelé jsou jedním z důkazů úspěchu útoku. Nezlobte se na mě. Přijde na to, jak se na to ale podíváte. A oni chtěli zlikvidovat chemické továrny a nebezpečné oblasti. Já jsem voják a jestliže teda nezasáhnou ty továrny i s obsluhou, nebo ty základny, tak je to bourání nějakých starých baráků. Jo, navíc teda, když už jsme se dostali znova k těm chemickým továrnám, tak kde je rozptyl chemických zbraní nebo chemických látek jedovatých, který by logicky musel nastat, nenastal, tak co tam vlastně zasáhli? Sklady brambor nebo soli nebo čeho? Navíc, že jo, to se můžeme zase ještě vrátit znova k těm chemickým zbraním, tak tam bylo zmiňováno celé spektrum chemických zbraní, včetně nervově paralytických plynů. Musíme se vůbec zeptat, jestli je Sýrie schopna ty nervově paralytické plyny vyrábět. Znáte odpověď? Já bych řekl, že ne. Protože Syřané pod mezinárodní kontrolou odevzdali pravděpodobně veškeré nebo naprostou většinu svých vojenských chemických zbraní pod mezinárodní kontrolou k likvidaci prováděly Spojené státy a Francie. V tomto případě musím říct, že slovo pravděpodobně je taková ta kategorie trocha jistoty, což je ale ve výsledku nejistota. Nikdo neprokázal opak. Mm-hmm. Ale nicméně... No teď se zdá, že ano. Teď se zdá, že ano. Pokud... To není pravda, protože zatím nikdo nezasáhl výrobu ani sklady chemických zbraní. To je zcela evidentní při tom slavném útoku. Jediný prostředek na výrobu chemických zbraní byl po syrském útoku v Důmě nalezen a to byl americký nějaký menší přístroj na výrobu těchto látek. Takže ano, v Sýrii jsou chemické zbraně amerického původu. Dále tam byly nalezeny evidentně chemické zbraně, počínaje tedy chlorem, u kterých byly dodací listy z Německa, Anglie a Nizozemska. A byla tam chycena dokonce skupina tamních expertů. To jsem se nedočetla. No, tak mě to poslali kamarádi. Odkud? To nevím. Kamarádi. Ale to jsou důvěryhodní kamarádi. Takže tím mě popis... A dokonce tam prý pro tyto experty byl poslán záchranný vrtulník a Syřani ho sestřelili. Dobře, vracím se k té své otázce, co bude dál? No, Američani ten útok budou muset zopakovat, protože ztratili prestiž, to je první věc, a nic nedosáhli. Když se podíváme na vyjádření americké reprezentantky v OSN, tak je to naprosto jasné. Ona říká, že tedy jakmile se objeví zase nějaké použití zbraní v Sýrii, tak budou útočit. Přitom je jí úplně jedno, jestli to budou existující zbraně, anebo nějaká komedie bílých přilep.
kdo ty zbraně použil a jaké zbraně to jsou. To znamená, že ať ty zbraně použijí teroristé, zločinci, cizí agenti a nebo Bašar Asad, tak budou vedeny útoky proti Bašáru Asadovi. Když se podíváme na ty nalezené zbraně chemické v Sýrii, no tak by měli Američané bombardovat Berlín, Londýn a nějaké možná i holandské město. V té souvislosti se musím zeptat, Martine Kollere, co z toho vyplývá pro nás? Pro Evropu? Američané se snaží vyvolat konflikt. A jak vy jako vojenský analytik odhadujete, když jste už zmínil, že případný konflikt by byl se vší pravděpodobností jaderný, jak odhadujete, že to může skončit? Ne, neumím si představit, že by někdo chtěl vyhladit celý svět. Proč celý svět? Stačí Evropu. A ta si myslíte, že by byla jednoznačně cílem? Ano. A kdo by tak tady pak nakupoval? Kde by pak byly ta odbytiště, o kterých jste hovořil? Ale lid nebudou třeba odbytiště. Pro 1,5 miliardy lidí je třeba podstatně menší odbytiště za prvé. Za druhé, pokud se využijí prostředky čtvrté průmyslové revoluce, tak jsme úplně někde jinde než v současnosti. Nepotřebujeme dělníky a nepotřebujeme ani kupce. Takže myslíte jaderný útok jako regulace porodnosti? No, porodnosti, regulace obyvatel. Tady, když se vyhladí dostatečně Evropani a přitáhnou se sem nějací nadbyteční obyvatelé z Afriky a Asie, to už jsme teda hodně daleko v nějakých rasových teoriích, kteří budou lépe ovladatelní především díky islámu, protože ten dělá z lidí úplně tupé otroky, no tak to je přece ideální pro ten takzvaný deep state. Evropani si navykli na sociální režim a spravedlnost a takové věci a nenechají se okrádat a zotročovat a mají už své poměrně značné zkušenosti ze dvou naprosto stupidních světových válek, obě tedy zahájilo Německo, abych doplnil. Takže Evropani nejsou dobrá rasa na ovládání. Daleko lepší je nahradit je nějakými černochy, kteří si tady budou moct všechno ukrást a potom zjistí, že buď budou makat na svoje šéfy, anebo umřou hladem. Tady toto je samozřejmě už debata, která je na vodě. Už se bavíme jenom o... No já bych to tak udělal. Na americké straně. Vy byste to tak udělal? Podíváte... Jako voják, jako člověk? Podívejte se, co je základem. Základem je přání a cíl. Když to řeknu úplně surově, já být šéfem nějakého deep state, nakonec to jsou i teorie Římského klubu, já už s předsedou byl třeba pan Robejšek, že jo, v Německu, bych doplnil. Tam přece začali první s tím, že lidstvo je přemnožené. Tak to se ví a diskutuje se a o tom. A nikdo s tím nic nedělá. To je pravda. Ale ono se s tím bude muset něco udělat. A jde jenom otázka, jestli to bude po dobrém nebo po zlém, ale já dost pochybuji, že to bude po dobrém, takže to bude muset jít po zlém. Já vlastně nevím, jestli má cenu pokračovat v rozhovoru, protože jestli jsou karty rozdány takto, tak není o čem mluvit. A já jsem úplně na samém začátku říkala, že bychom možná poradili, jak se proti těm jednotlivým nebezpečím bránit. Ale pokud by to bylo tak, jak vy říkáte, tak je to asi úplně marno. No tak marno to není. Lidé hlavně musí začít používat svůj mozek a neposlouchat třeba Českou televizi, což je dneska propagandistické studio. Nerad připomínám, že už před listopadovém období byl známý vtip, že pravda začíná tam, kde končí signál České televize. Já mám nepříjemný dojem, že to je snad horší než tehdy. Ale to, že nebudu poslouchat nějaká média a číst určité tiskoviny, mě před jaderným spadem neochrání. Je to první krok. Protože pokud lidé začnou používat vlastní hlavu a začnou si klást první otázku Římského práva, tak se dopracují k tomu, že ještě mohou pomocí vole pleco změnit. Můžeme třeba odejít z Evropské unie a nebudeme sami. Ale my jsme ve středu té Evropy a tím, že odejdem, tak rozhodně, pokud navazuji na vaši teorii, nebudeme vypadat poslušnější. No a to pořád přesně, se nás to týká. A jsme přesně u toho problému. Proč bychom měli vypadat poslušnější? My bychom přece měli hájit svoje zájmy. Když je hájí Američani, proč bychom je neměli hájit my? Protože nemáme jaderné zbraně. Ne. A když vystoupíme z Evropské unie, tak... Nám nehrozí jaderný útok v žádném případě.
Komu hrozí tedy? Když my odejdeme z Evropské unie, tak nám nehrozí jaderný útok. Ne, já hovořím o celé Evropě jako takové, protože... Dobře, i když Evropa pošle k čertu americké smlouvy TTIP a pošle domů americké vojáky, tak jim stále nehrozí jaderný útok. Naopak bude bezpečnější. Rusko Evropu nenapadne. Když se podíváte na poměr vojenských sil Evropské unie a Ruska, tak je to zhruba totéž. Rozdíl je v tom, že Evropská unie má méně jaderných zbraní, ale to by se dalo nějakým způsobem dohodnout. Rusko by ztratilo odbytiště, protože ono produkuje ropu a plyn a ty musí někam prodávat. Když zlikviduje Evropu, ztratí zákazníka. Rusko nemá zájem na válce v Evropě. Naopak Amerika má zájem na válce v Evropě, protože do Evropy patří i Rusko až po Ural, jak známo. A v Rusku jsou obrovské energetické zdroje, obrovské plochy, které se dají ekonomicky využít. Z tohoto hlediska jsou Spojené státy a Evropa konkurenti, ale Evropa se hodí Spojeným státům k tomu, aby vedla válka proti Rusku a nesla největší ztráty. Já se znovu vrátím k té otázce týkající se jaderného útoku, případně jaderného konfliktu, protože mám ještě v čerstvé paměti to, že dříve nás tak strašili v rámci studené války ve školách, že něco takového přijde z Ameriky a my jsme chodili v těch pláštěnkách, v oblecích IPCHO a v plynových maskách. A teď najednou to po těch 35 letech slyším znovu. Nic netrvá věčně. Pokud někdo žil v iluzích, že lidstvo může žít bez válek, tak ať na to klidně zapomene. Člověk je svým založením predátor, jinak by nebyl na nejvyšším stupni potravního řetězce v přírodě. Člověk musí bojovat a je daleko nebezpečnější než všechny ostatní druhy. Je z toho cesta? Není. V podstatě člověk je takový, jaký je, pokud nebude nějak geneticky přeměněn v nějakou opici, která bude makat zadarmo ve fabrice, tak asi ne. A je cesta z té současné naší situace, teď to mám trošku malá domů a ptám se na nás, na Česko, ale také samozřejmě potažmo na Evropu, protože to nejde tak odmyslet. My musíme rozdělit Evropu na to, čemu se říká východní a západní. My nemáme stejné zájmy jako Němci nebo Francouzi. To je první věc, na to můžeme zapomenout. Oni se na nás dívají stejně jako na podřadnou rasu. Nikdy to veřejně nepřiznají, ale já to znám z vlastní praxe. To za prvé. Za druhé, každý by měl hájit především svoje zájmy. Naše zájmy nejsou zájmy Německa ani Spojených států. A základ je to, co já říkám. Začít používat vlastní mozek, neposlouchat propagandu a volit politiky, kteří budou hájit vlastní zájmy. Když to budou dělat všichni v Evropě, tak tady vznikne jakási konfederace států, které budou spolupracovat jako rovnocenní partneři. To mimochodem navrhovala Marine Le Penová, kdo to tady ví. Evropu, která by se skládala z rovnoprávných a spolupracujících států bez 60 tisíc parazitů v Bruselu a Štrasburgu a jinde, bez evropských komisařů, kteří už jsou horší než bolševičtí pomalu, bez zbytečných europoslanců, kteří jsou k ničemu. To je cesta do budoucna a to je také cesta z kolonizace Spojenými státy. Spojené státy se dneska dostaly do situace, že znají pouze tři způsoby diplomacie. Vojenské vyhrůžky, hospodářské sankce, nejlépe na cizí účet a vojenskou agresi. Spojené státy by se měly vrátit někam do 19. století a začít fungovat jako normální stát a všude by je měli rádi. Jenomže oni už vůbec zapomněli, že můžou fungovat jako normální stát. Ale není to celosvětový trend? Je, ale to je jejich celosvětový trend. Oni v podstatě fungují, když se podíváme na tu Sýrii, jako banda zlodějů koní, kteří se dají dohromady na lumpárnu, v tomto případě teda z Británii, což je dneska jejich kolonie, protože situace se v průběhu několika set let otočila, když si byly Spojené státy, nebo tedy americké kolonie, kolonii Británie, dnes je to přesně naopak. No a když vidíme, kdo vládne ve Francii, Macron, tak není co dodat. To člověk, který kdysi byl zaměstnancem americké nadnárodní korporace a vůbec je to velmi divná figura, Bůh ví, co na ně jednou všechno vyleze. Základem vlády v evropských zemích a v Evropské unii jsou lidé, kteří jsou většinou, řekněme, ne zcela standardní a jsou vydíratelní díky své minulosti.
ať se podíváme na pedofily v německé vládě, ať se podíváme na všemožné bezdětné ženštiny typu Májové, typu Merkelové, Mogheriniové, různé bývalé komunisty a podobně, kriminálníky téměř v některých případech, kdy to jsou lidi, kteří by vůbec neměli v reálné politice co dělat, a to jsou lidé, kteří mají maximální podporu. To jsou přesně ti sluhové a všechny jejich materiály jsou někde u CIA nebo NSA a pomocí těch s nimi manipulují. Když se podívejme na Merkelovou, že to je bývalý protekční komunistický fracek, údajná vědecká pracovnice, která napsala vědeckou práci na téma život socialismu. To je všecko obrovský podvod založený na lumpárně a vydírání za minulost. A takto se zotročují národy a problém je právě v tom, že lidé v Evropě tyto lidi volí na základě masivní propagandy. Martine Kollere, já mám teď pocit, když čtu noviny, tak tam je něco, informace, a vy říkáte informaci o 180 stupňů jinou. Je něco mezi? Není. Je ta situace tak vyhrocená, že nenajdeme zlatou střední cestu? No, my nemusíme být ani pro ruští, ani pro američtí, jak se teda říká, což je samo o sobě blbost v obou případech. My bychom měli být sví a měli bychom se snažit, aby jsme se všemi vycházeli slušně, pokud nás nebudou napadat. To je můj názor. Všesměrová, aktivní, přátelská politika. To, co nakonec říkali Václav Klaus, buďme přece mostem mezi Západem a Východem, a nic z toho se nepovedlo. Dneska se do Klause kope. Kolikrát, já nevím, málo lidí asi četlo jeho knihy, já jsem si pár jeho knížek přečetl, ale tam je úžasné množství dobrých nápadů. Jo. A to též je se Zemanem. To jsou lidé, kteří měli tendenci něco udělat dobrého, třeba se vždycky všechno nepovedlo, ale určitě to byli inteligentní a schopní lidé, kteří byli o krok před. Když se podíváte na dnešní naše politiky v parlamentu, ukažte mi tam nějaké osobnosti. Je přehlídka ubohých šedých nul. Martine Kollere, děkuji za rozhovor, děkuji vám za naše posluchače. Nemusí souhlasit, ale je zajímavé poslechnout si váš názor. Díky za to. Já vám děkuji, že jsem měl možnost svůj názor přednést na rozdíl od jiných médií, a zároveň přeju všem, aby vyhodnocovali názory z různých stran, používali vlastní hlavu a měli rádi svoji zem, svoji historii a pracovali na své budoucnosti. Milí posluchači, také v posledním čtvrtém díle rozhovoru s bezpečnostním analytikem Martinem Kollerem přesně za týden v úterý 21. srpna budeme mluvit o bezpečnostní situaci. Rozebereme například některé dopady multikulturalismu, o kterých se moc často nemluví. Ve školách, kde jsou tito cizinci, klesá úroveň výuky domácího obyvatelstva. Dokladem je Německo a hlavně velká města, jako jsou Hamburg a Berlín. Tam se hluboce propadá znalostní úroveň Němců a značná část absolventů německých základních a středních škol je prakticky nepoužitelná, protože oni se propadají na tu africko-islámskou úroveň. A to je velmi nebezpečný faktor a je to ukázka toho, že multikulturalismus je zcela mimo realitu a likviduje Evropu jako konkurenceschopný kontinent. Už víte, co nás čeká příště. Své nápady a postřehy nám pište na naše facebookové či webové stránky Kupredu do minulosti. Na našich stránkách také najdete už odvysílané pořady a články. Martina Kociánová a David Korben se na vás těší příští úterý. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za vás neudělá.